Jak dlouho máme ještě čekat? Kdo ví, jestli nám vůbec půjčí? A to chci jen pár tisíc. Co pak nevíte, že kniha Home Credit výhoda 15 říká, na poště dostanete až 15 tisíc na počkání? Takže ne do banky, ale na poštu. Ano, jednoduše. Na poště dostanete na počkání až 15 tisíc na splátky. Stačí jen dva doklady. Kdo jiný vám tohle nabídne? Home Credit, s námi na to máte.